možná vás to překvapí asi, ale já strašně nerada dělám zprávy o Tomim Robinsonovi. Ale vy se mě na to ptáte, takže se snažím vám vyhovět, zjistit vždycky informace a dát vám to jako info. Proč to dělám nerada? Vlastně já nikdy nevím, co je vlastně pravda. A vždycky mám z toho divný pocit, jestli vám vlastně jako sdílím něco, co je pravda. Protože za prvý, teď možná už jste viděli, nebo dám vám tam video, který dolů do popisku, nebo do článku vám tam dám video, kdy jsem vlastně vám vysvětlovala, jak dochází ke zprávám s Tomem Robinsonem, který jsou hrozně zmanipulovaný a jak to vyvolává hrozně rychlou hysterii. Teď se v tomhle videu chci říct vlastně proč a chci vám říct, jaký absurdity dělá třeba Facebook, kromě toho, že maže ty příspěvky. Mě teda smazal zatím jenom jeden, ku podivu, jako s Tomem Robinsonem. Je to tak, že vlastně je to proto, že Tommy Robinson je prostě označený, já říkám o Tommy Robinsonovi, že je britský politický vězeň. Protože on není, on je umístěný ve vězení britským, který je vlastně jedno z nejtěžších vězení. Je to vězení, kde jsou většinou umístěvaní teroristé. A tedy lidé, kteří zabili někoho nebo měli v úmyslu zabít, jsou to jako zločinci poměrně dost těžký. A když to Tommy Robinson někoho nezabil, někoho nepoškodil, nic nikomu neukradl. Tommy Robinson je samozřejmě jako, není to žádný andílek, nicméně pravdou prostě je, že on je v podstatě zavřený za popírání svobody slova. Tu celou kauzu teďko nebudu říkat, protože ti, kdo z vás ho znají, tak ví, o co jde. A ti, kdo z vás ho neznáte, tak se prosím vás podívejte na moje minulý videa, kde je s Tomem Robinsonem cokoliv tam to vysvětlený. Takže prostě Tommy byl zavřený za pohrdání soudem. Teda, jo, krátce řečeno, na 9 měsíců. A teďko vy samozřejmě chcete vědět, co se děje, jaký jsou novinky. On teďko sedí pár týdnů a v podstatě už první den, co byl ve vězení, tak začala kolovat například zpráva, že Tommy Robinson, ale nejenže kolovala jako mezi lidmi, ona byla v médiích, jo, jasně, dobře, tady vám ukazuju třeba Daily Star, ale to byly jako, to byla prostě většina seriózních médií ještě a oni psali o tom, že Tommy Robinson byl první den napadený nějaký 70 let starý muslimem ve sprchách. A hrozně rychle to začalo kolovat, lidi se začali jako říkali, no přesně to jsme říkali, že jo, protože prostě on je proti muslimům, on měl vlastně tu svoji národní obrannou ligu, kterou mu pak rozpustili, a takže on vlastně, která byla výrazně právě víceméně založena na tom, že je antimuslimská. Ale na druhou stranu nemůžete o něm říct, že to je rasista nebo xenofob, protože se ho právě ve velkým začali zastávat manchesterský lidi, to neuře, židé z Manchesteru, jo, ortodoxní židé z Manchesteru, někteří, neříkám, že všichni, ale má opravdu i mezi nimi velký zastánce. Takže jako říct o něm tohle, ale tady v Británii je to trošku jinak, tady antisemitismus je tady levicový, ne pravicový, tady je trošku jiná situace než třeba v Čechách, i když i v Čechách pozoruju už takový jako zajímavý, pojedem, jdeme dál, to je na jindy. Takže a Tommy Robinson je, možná právě má příznivce tam, kde byste je nečekali. Nicméně to, že vlastně byl zavřený za to, že jenom poukazoval na to, o čem ostatní média se bála psát, s výjimkou ještě Timesu, respektive i ty noviny, které o tom psali, tak třeba byly pokutovány, ale protože on nebyl, není novinář. I když totiž píšete a jste novinář, tak vlastně pokutu dostanou média. Jo, to vaše médium dostane pokutu, třeba velkou, možná i zabíjející, ale pokutu. Když to píšete jako soukromá osoba, která není žádný jako fyzický, nepíše to pro nějakou právnickou osobu, když to takhle zjednoduším, tak vlastně musíte jít do vězení. Teď jsem to hodně zjednodušila, hodně. Ale víceméně to je taky to, co je kritizovaný od toho mého Robinsona, že kdyby vlastně pracoval pro nějaký noviny, tak by vlastně nešel do vězení on. Tak. No a prostě tím pádem je vyvolaný takový divný embargo, on je braný jako pravicový extremista, což je důvod, proč ho dali do tohohle vězení. A tím, že je daný víceméně, noviny víceméně o něm buď nepíšou, anebo píšou jenom spíš pravicový tisk, o tom o něm píše, ale levicový, když už tak jako špatný věci, většinou jenom ty negativní věci. Takže vlastně lidi tím pádem nevěří moc většině mainstreamového tisku. A pak, když se něco začne ale šířit, tak protože všichni ale ví, že ten náklad novin bude rozprodaný hned, když bude velký počet jako kliknutí na tyhle články, jak bude někde je do Tommy Robinson, tak to jede. Takže oni ví, že prostě Tommy Robinson přináší peníze,
jako velký. Čtení, jako proklikávání, prostě jo, je to zájem. I když ty lidi ho nesnášejí, tak chtějí vědět, co s ním je, že jo, prostě tak. Takže oni hned to všechno, aby to měli, takže jeden něco napíše a šup, už se to dominovým efektem šíří. A to se právě stalo s tím letím, že ho napadli v té sprše. A pak se ukázalo, že to nebyla pravda. A víte, jak se to ukázalo? Takže a pak se to začalo hned šířit, asi po týdnu. Všechny ty články, jak vám tady ukazuju, takže já jsem tady sdílela na Facebooku, to pak zmizelo, takže tam je to, že to nesmazal Facebook, to smazalo právě samo to nakladatelství, to vydavatelství, Daily Star, to bylo v tomhle případě. A to jedno, to šířili opravdu i další, i renomovaný média, nebo daleko víc renomovaný Daily Star je taky renomovaný, je to trošku takovej rytmus života, tak Blesk, nebo já nevím čím, tak něco. A teď si prostě představte, že je takováhle divná situace, že vlastně ty lidi věří na jednu stranu všemu, co se o tom jim řekne, a na druhou stranu ví, že vlastně nemůžou, takže věří, takže je divná situace. Úřady se tváří pomalu, že neexistuje. Facebook má nakázáno, nebo si nakázal, že jak se zmíníte o Tommy Robinsonovi, jenom napíšete Tommy Robinson, tak vám pomalu smaže příspěvek, pomalu vám zruší účet. To se stalo už i v Čechách. O tom dokonce už, jak jsem sdílela debatu, dokonce už i levicový tisk, nebo levicový takový ten třeba aktuálně CZ, což je levicový, nebo respektive levicový v tom smyslu, že se zaměřuje spíš na takové ty genderové věci a tak, jako víte spíš, o čem budou informovat, než ne, že jo, spíš takový ty jako moderní, ale lehký levicový jako intelektuál to čte spíš. Tak, než jakoby úplně klasický mainstream. Například ty, což si myslím, že je hodně jako už vyhrocený, ty by o tom jim Robinsonům nenapsali nic pěkného, tak už i ti se začali dokonce jako zaraženě říkají, hele, to je ale divný. Tak to jsem si řekla, tak zase na druhou stranu je to dobře, protože už si konečně začínáme uvědomovat všichni, že něco je špatně a že ať už si jedni o tom myslí OK, o některý ne, OK, jako špatný, tak důležitý je, že nemůžeme nechat mizet jeho jméno, že neexistoval. Jako nejsme Orwell 1984. A nebo jsme? Možná asi jsme. To se prostě, jak když vemete někoho, strčíte ho do trezoru, jako Matušku například, nebo všichni filmy s lidma, s hercema, který, a režisérama, který emigrovali, že? Tak to se dělo za komunismu. Obdobný věc zase za nacismu, všechny tyhle ty režimy. A jako to dělají. A teď najednou tohle dělá Facebook, kterýmu se to ale evidentně vymstívá. Ale takže vlastně vy najednou nevíte, co se děje. A vy už najednou nevěříte médiím. A víte, co se pak stane, víte, co se děje. Víte, kdo začal šířit tu správnou informaci, že Tommymu se nic nestalo první den ve vězení, ani až do teďka, že se má v uvozovkách dobře. Víte, jeho známej, který za ním jezdí zhruba, dá se říct zatím, že zhruba každý týden za ním jezdí do vězení. Vždycky se ho zeptá, co a jak, jestli to mi něco nepotřebuje, jestli je to OK, to mi vlastně, protože se bojí, že minule vlastně zhubl asi 25 kilo ve vězení, protože se bál jíst jídlo, který bylo připravené v té věznici, protože se bál, že ho muslimové chtějí otrávit, což možná nebyl daleko od pravdy, nevím, nebudu spekulovat, ale chápu to, takže si vlastně nechával nosit jídlo, ale oni mu povolili omezený množství, že strašně zhubl, což samozřejmě teď tu chybu nechtějí udělat, takže mu vozí, protože nechtějí udělat, ne protože by jako nechtěli, ale víte co. Oni ví, že prostě celý svět je na něj, že to je jeden z nejdůležitějších vězňů, ke kterým je obrácená nyní pozornost. Pokud by se mu vlásek skřivil, tak se to jako velmi krutě odpykají všichni. Takže oni to ví, čili dostává z nemocnice, mu vozí stravu tak, aby opravdu se zajistilo, že bude v pořádku, že snad tohle by mělo být, funguje, ale právě že tedy problém je spíš jinde, on totiž právě má absolutně omezený, je držený v izolaci od všech vězňů, což je tedy OK, ale problém je, že on doslova má 23,5 hodiny denně, máme 24-hodinový den pořád, všude, je v Anglii, je držený v izolaci, to znamená, že on půl hodiny může jít na nějakou snad takovou tu procházku, nebo má povolenou návštěvu, ale jinak je vlastně v podstatě, on je odsouzený na 9 měsíců k samotce. To je většinou jako nejkrutější trest, že jo.
a on je prostě držený v samotce, a což vlastně lidi se obávají, že to už je ale jako na hranici vlastně jeho práv lidských, vlastně ho takhle držet o samotě, a aby bojí se o jeho duševní zdraví, což je samozřejmě logický. Takže kde to je možný, snad jeho manželka, nebo vždycky se ho někdo snaží každý den navštěvovat, aspoň na ten krátký okamžik, jak to jde, takže jako rozhodně příznivců tady má dost, takže to funguje, má snad i nějaký kontakt jako s dozorcema a tak dál. To jsem vám všechno, myslím, říkala nebo psala. Takže tohle jako funguje, a čili tenhle ten člověk, který ho tam měl navštívit, tak o tom udělal video a vlastně popřel všechny ty věci, které putovaly v médiích, uvedl to na pravou míru, a od něj vlastně potom z toho jeho vlogu YouTubeka to začali přebírat ostatní média, smazali ten článek, který se nezakládal na pravdě. A tak. Takže dneska vlastně vy jste v situaci, kdy o Tomim Robinsonovi můžete opravdu, v podstatě vidíte tohodle toho člověka, toho Ezru, který vlastně za ním jezdí a který vlastně říká ty informace tak, jak jsou, tomu věříte. A všichni teď od něj budeme čerpat, a já vám doporučuji, taky vám zase pod článek vám tam dám, nebo pod video tam vám dám odkaz, nebo do článku teda vám dám odkaz. Podívejte se, a když tak se dívejte na to, ono většinou víte, co je to týden za týdnem, asi se tam nic dramatického dít nebude, a já si myslím, že oni to opravdu ohlídají, protože jako smrt Tommyho Robinsona, to by znamenalo, ty by ho přibili na kříž a udělali by z něj druhýho Ježíše. On by se stal mučedníkem, a myslím si, že by to, oni moc dobře ví, že nic není nebezpečnější než mrtvej Tommy Robinson, ještě jako ve vězení. Takže oni moc dobře ví, já myslím tím vedení věznice, ví to vlastně veškerý úřady, a takže to oni by z něj udělali mučedníka. Takže já si myslím, že pokud máte obavu o Tommyho Robinsona, tak se nebojte. Já si myslím, že jako on bude v pořádku, protože příliš mnoho lidí ví, že by byl daleko horší mrtvej než živej. Tohle je hrozný, že to říkám, já se to omlouvám, ale já se obávám, že takhle prostě to většina jako lidí kolem mě vidí, z toho, co jsem tak jako pochopila, i z toho, co jsem si vydedukovala. Berte mě s rezervou, klidně si myslete něco jiného. Tak, a teď vám ještě řeknu absurditu potom, ke kterých dochází. Mimochodem, mě právě, když jsem dala na Facebook odkaz na článek, kde jsem psala o Tomem Robinsonovi, a to, protože jste se ptali teda, jaká je situace, že teda měli do vězení. A ten článek chvíli jako tam byl, asi týden tam byl, možná i díl, a pak, jak ho hodně lidí asi sdílelo, tak ho zakázal, jo, dali mi ho pryč, napsali mi tenhle příspěvek z Facebooku, že teda ne. Vtipný ale bylo, že protože já vždycky udělám video a pak většinou ho dám ještě jako do článku, a v tom článku většinou třeba napíšu krátce o tom ještě, nebo jako co říkám v tom videu, a nebo ještě si třeba vzpomenu na něco, co jsem v tom videu zapomněla říct, tak to tam dopíšu a tak. Takže já většinou sdílím článek a ještě video. Snažím se teďko dávat jiný popisky k tomu článku, aby vás to třeba nemátlo, když už jste viděli video a tak. Tak no a oni mi zatrhli ten článek, ale to video nechali. To bylo úplně stejný video, to, co říkám do článku, tak video. A oni ho nechali. A já si myslím, že to bylo proto, že to video se dělá na YouTubeku, a já si myslím, že oni si říkali, YouTubeku ji necháme, YouTubeku to smaže. A YouTubeku mi to nechalo. YouTubeku mi to nechalo. Takže taky vtipný, ale co je úplně nejvtipnější, a to mě nejvíc rozesmálo, a zároveň jsem pochopila, že Facebook už je ve fakt velkých problémech, jako co se týče toho, že už se mu začíná vymykat to cenzorství a všechny tyhle věci jako z rukou, tak když mi, prosím vás, asi minulý týden mi Facebook vyhodnotil, že nejvíc sdílený je článek o tom, to nebyl můj článek, který jsem sdílela na svém webu, a to byl článek, kdy jsem sdílela právě to z toho ze serveru Aktuálně, kde se psalo, a myslím, že to bylo i na DVTV, že tam byl proklik, na to, že se hovořilo o tom, že dokonce už i levicový tisk, jsem tam psala, dokonce už levicový tisk říká, jako, že je špatný, že se prostě, a dělá si z toho tak trochu legraci a děsí se toho, že máme situaci, že už nemůžete napsat ani slovo Tommy Robinson. Jo, že pomalu musíte vymyslet, někdo mi píše třeba TR, nebo ten, když mi napíšete ten, o kom se nesmí mluvit, vy nemusíte říct víc, nebo něco takového, já naprosto přesně vím, o kom mluvíte. Což je ale strašný, to by se nesmělo v demokratické společnosti, tohle se přece nemůže stát.
Takže jako, to je opravdu tragédie. A Facebook, který působí, víte co, Facebook je soukromá společnost, ale pokud působí na půdě země, kde v ústavě a listině práv a svobod máte prostě zakotvený volný projev, svobodu projevu, tak si myslím, že ta společnost, ale i když je soukromá, tak to musí respektovat. Stejně jako prostě novináři to taky musí respektovat a noviny jsou taky všechny vlastně určitým způsobem regulovaný. Jako měly by, a když nejsou, tak můžou být popotáhlý soudem. Čili Facebook je opravdu jako nejdrastičtější a když můžu soudit se sociálních sítí ostatních, tak mi přijde jako opravdu nejpodivnější. Takže třeba já jsem tam přestala dávat na svůj osobní účet už všechny věci a opravdu řečeno už mě dělí jenom pár týdnů od toho, že ho zruším úplně a budu opravdu, já zůstanu jako na Facebooku, jako Janina z Londýna, ale prostě svý soukromý věci jsem se rozhodla, už tam jako nějakou dobu nedávám, protože jsem si řekla, že tohle, jako budu šířit informace, články, všechno, ale nic soukromého už tam jako dávat nebudu, protože prostě na Facebook minimálně prostě ne. Možná Instagram, Twitter mi přijde přece jenom maličko lepší, ale i když Instagram je taky napojený na Facebook, že kdo ví, co se z toho stane, ale prostě i tak jsem začala být hodně opatrná. Když je teda někdo cenzor, tak ať si cenzuruje, ale mě cenzurovat nikdo nebude. Tak, aspoň ne teda v demokratických zemích, já se pohybuju v demokratických zemích, což je Česká republika a Británie a těch se pohybuju nejvíc. Předpokládám, že to je demokracie. Je. A žádný takovýhle totalitní orwellovský Facebook mi ho nebude ničit. Tohleto přesvědčení. Tak. No a co bylo ještě vám teda nakonec, jsem se dostala k tomu vtipnému. Takže Facebook, prosím vás, teda vyhodnotil, že ten článek, kde jsem právě sdílela to, že ten Facebook je vlastně absolutně toxický v tomhleto a že se nesmí říkat, vyslovovat slovo Tommy Robinson, tak on, prosím vás, vyhodnotil, že tenhle ten příspěvek, který sdílím, se nejvíc líbí lidem a že by ho měla propagovat. Čili vlastně vyhodnotil, že zhruba 700 bych jim měla dát na to, aby oni ho jako ukázali víc lidem. A to mě pobavilo, protože jsem si řekla, no jasně, já vám šoupnu 700, vy vyhodnotíte nakonec, ale po nějaký době, že tenhle příspěvek ale nemůžu přece propagovat, ale zároveň mi nabízíte ho k propagaci. A když by ho propagovala, vy byste schramsli peníze a pak byste mi utli tipec, pomalu zrušili účet, ne? Nejsem cvok. Takže prosím vás, takhle působí Facebook. Takže jsem došla k názoru, a to už jsem došla k názoru, když mi na jaře před evropskýma volbama do Evropského parlamentu mi nabízel Facebook v angličtině inzerovala TOP 09. To je přesně vidět jako strana s národními zájmy. A hlavně v angličtině a ještě mě. Takže naštěstí vyhazují peníze, když míří na takovýhle lidi, protože já TOPku nikdy nebudu volit a oni mě cíleně nabízeli reklamu, tak už jsem tehdy věděla, že algoritmy Facebooku jako sice jako analogický, zajímám se o politiku, žiju v cizině, takže mi nabídnou reklamu, ale jinak, že jsou totálně mimo. Takže asi tak. A teď jako nabízet mi, abych propagovala něco, co říká, že ta sítě úplně padla na hlavu ještě prostě s obrázkem Tommyho Robinsona a že když zaplatím 700 korun, tak nebo minimálně na těch 700 začnu, tak to všechno budou propagovat. No to víš, že jo, Facebooku budu posílat peníze. A jsem ráda, že teďko budou platit 7% daň nebo kolik. Ještě si myslím, že ještě Schillerová je mohla nafrknout větší. Jinak Facebook platí daně. Jinak platí. Bych mu dala 50% daň, když on se chová totalitně. Tak co by ne. A Google, když nedokáže zvládnout cenzuru na YouTubeku, taky. Jen ať platí tyhle národní společnosti. Problém totiž je, že když máte problém se Seznamem, jakože vyhledávačem nebo něčím, tak vždycky vidíte, máte to ústředí, můžete tam jít, můžete se tam zavolat, můžete tam někomu napsat, ale na Facebooku, na YouTubeku máte ten problém, že vlastně nemůžete nikomu napsat konkrétní osobě, jo, můžete tam nějaký help center a tak, ale nikdy nevíte, s kým komunikujete, nikdy nevidíte živýho člověka, víceméně ty společnosti spíš jako většinou na tyhle věci berou nějaký jako bandu dobrovolníků, což jsou většinou mladí lidi, kterým jenom jako něco vcuknou do hlavy a oni pak mažou, no jako něco takového dělala Hitlerjugend, že jo, dřív, do starých dobrých časů, nebo prostě jako svazar, měl těch děti, Jiskřičky ne, Pionýr taky ne, ty nebudu pomlouvat, ale dá se říct prostě, že to je využívání mladých lidí, kteří jsou strašně šťastní, že jakoby mají tu moc a můžou někomu smazat příspěvek. No tak si děti smažte můj příspěvek, já se z toho nezblázním. My dospělí lidi totiž máme ještě jiný možnosti jak komunikovat, víte, můžeme se setkávat osobně, pořád tady máme ještě nějaký jako fyzický tisk, plakáty, letáky, podzemní odboj a tak. My si poradíme.
A hlavně jednoho dne, až zjistíte, že vám začnou klesat kvůli tomu příjmy, tak si myslím, že pochopíte, že je důležitý, aby když už někomu zatrhnete příspěvek nebo smažete video, tak je slušný mu napsat osobní e-mail a vysvětlit proč, a ne si dělat z těch lidí jenom onuci. A tak, jak to vlastně dělají ty společnosti teď. Ten problém je, že buď komunikujete s robotem, a nebo vlastně s někým, ale nevidíte vůbec kým. Jo, maximálně vám možná napíše svý křestní jméno, ale nevidíte, nemůžete třeba jít a říct, já bych si chtěla promluvit s tím a tím, protože proč mi tady smazali tohle video. Nebo jsou lidi, kterým prostě třeba mají velký, prostě buď jim třeba vyhrožujou, že jim smažou celý kanál, a oni fakt mají jako strašně tisíce prostě fanoušků, jo, to není jako sotva pár stovek, jako mám já. Takže jako to jsou lidi, kteří na tom třeba makali několik let, a oni jim prostě víceméně jenom třeba napíšou, že jim smazali, nebo že jim prostě, že jim to třeba nechají, že jim to nesmažou, ale že něco porušou, ani jim nevysvětlí co, a víceméně jim prostě jenom napíšou, že už jim nebudou speněžovat že jim to nespeněží, že jo. A ty lidi jsou většinou zmatený, protože samozřejmě tak můžou si udělat svoji webové stránky, tak bude jim zase nějakou dobu trvat, je to jiná forma pak propagace než přes to YouTube. A myslím si, že to je právě ta obrovský problém, že vlastně vy máte nějaký obrovský mamutí společnosti, který ani nemají nikdy, v některých případech nemají ani sídlo, pobočku v těch daných zemích, a komunikují s váma vlastně neadresně, nekonkrétně, jako s nějakou věcí, jako kdybyste komunikovali s robotem. To není žádný obchodní partner, na tom se nedá nic moc jako založit. Myslím si, že tahle ta prapodivná, neosobní, neadresná komunikace, anonymní, dá se říct, by od těchto společností neměla být, v tom vidím největší problém. Že se nemůžete zvednout telefon nebo vzít, napsat e-mail a nemůžete komunikovat s konkrétním člověkem. Chápu, že těch videí a všeho toho je hodně, že jim to už jako prostě, že vlastně to nezvládají. Ale v tom případě tak musí vymyslet nějakou jinou variantu. Nemůžou někomu něco smazat, nebo tak, když deklarují, že si tam můžete dát všechno, podobně, že takovéhle divné věci jsou. Ale nejtipnější, jak říkám, je to, že nejdřív něco úplně jako zakazují, pak vám ještě jako navrhnout mi, abych propagovala příspěvek s Tomem Robinsonem. No, možná bych to klidně ráda udělala, už jenom prostě pro ten vtipný pocit. Ale oni by potom za to smazali kanál, za to, že mi sami nabídli, abych propagovala příspěvek, nebo něco takového by vymysleli. Nevím. Ale bylo to vtipný. Přišlo mi to vlastně svým způsobem absurdní a řekla jsem si v duchu, tak jako brát Facebook vážně už fakt nemůžu. Tak jo, to je prosím vás všechno. Myslím si, že jsem toho řekla víc než moc, víc než dost. A prosím vás, co se týče Tommyho Robinsona, když bude nějaká novinka, já vám dám vědět, ale budu si to prostě víc ověřovat, protože u těch zpráv, u toho Tommyho Robinsona už jsem se opravdu několikrát spálila, že spousta věcí byla hned demantovaná, jako když třeba jsme seděli v té hospodě, někdo zaječel, to jsem vám vyprávěla v jednom z minulých videí, někdo zaječel, že muslimové napadli Tommyho Robinsona, všichni začali šílet a pomalu se připravovat na nějaký pochod. Pak někdo zajíčel, ne, ale nic se mu nestalo, je v pořádku. Ale stejně si všichni tehdy odcházeli s tím, že teda oni na ní zaútočili, jemu se ale nic nestalo, je v pořádku, ale pořád tam bylo to, že oni zaútočili. Pak se zjistilo, že nezaútočil vůbec nikdo na něj, že on zůstal v pořádku, ani na něj nikdo neútočil. Ale že na shromáždění na jeho příznivce jakoby přišli tam mladí, většinou mladí kluci, většinou jsou to ty pákistánský gang, ty jsou vždycky nejhorší ze všech muslimů, jsou fakt nejhorší pákistánský gangy, aspoň mně to tak přijde. Ty jsou podle mě ten základ jako nejproblematičtější. Aspoň teda v Británii. A ty vlastně házeli tenkrát, myslím, že byl v Oldhamu nebo kde. A oni na něj tenkrát začali házet na ty jeho příznivce kameny. Jo? Ale pak přišla policie, sice na ně taky útočila, ale to nějak jako jak však sklidnili. Ale vlastně Tommymu se nic nestalo. Ale všichni si mysleli, že se mu něco stalo. Jo, takže část zprávy byla pravdivá. Ano, muslimové, ty kluci tam přišli, začali házet kameny, ale nakonec se nikomu nic nestalo a to mi byl taky OK. Ale pořád tam zůstává ta část, že opravdu přišli, házeli kameny, což se prostě normální společnosti slušný nedělá. Jo, a pak je tam druhá část, že se vlastně nikomu nic nestalo. Ale ta už většinou pak, jo, všichni si pamatujou, jenom z toho si pamatujou, muslimové házeli kameny, ale to mi to zvlád, jo. Ale přitom vlastně nebylo na něj nakonec zaútočeno. Takže takovýhle prostě věci a ty média to pak šíří a lidi vlastně stejně, a i když se ty zprávy pak popřou, tak ty lidi tomu nevěří, tomu popření nebo ty správné verzi, protože si myslí, že jako média zase chtějí něco o tom Tomim prostě to nějak zahrát do autu.
A to je neuvěřitelně nebezpečná situace podle mě pro média, ale i pro autority, neboli autority oficiální jako orgány, pro policie, věznice, soudy, ale i pro, že vlastně ten případ byl o tom, že vlastně i místní orgány, prostě radnice a tak dále byly zavedeny, vlastně spolupracovali v uvozovkách s těma gangama a podobně. Byla ta jedna v tom jednom případě viskauza z Timesu. To jste asi tak viděli. Takže pak, když se neinformuje o těchto věcech, tak vznikají naopak daleko horší situace a nedůvěra v médiích. Čili prosím vás, nemašme z veřejného prostoru jména nikoho. Informujeme, pokud možno, jak to jde. Prostě, i když nám někdo není sympatický, zkusme o něm informovat co nejvíc pravdivě, protože to pak vyvolává daleko horší věci. Podle mě veškeré problémy i s muslimama a podobně by byly poloviční, kdyby se o nich mohlo normálně face to face objektivně mluvit. Jo? Objektivně. Dneska nemůžete říct nic. Dneska musíte se tvářit, že je všechno v pořádku a nemůžete ani třeba drobnou kritiku, kterou byste potom hned řekli, tohle mi vadí, ale tohle je OK. A vy nemůžete říct, vy musíte říct jenom to, tohle je OK a ne, tohle mi vadí. Čili se ty problémy pak neřeší a je z toho pak velký problém. Tak, to je všechno, co jsem k tomu chtěla říct. Už je to zase strašně dlouhý. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.